Vítejte v Brně, městské části Slatina, na ulici Řípská. Výjimečné místo, jedinečná nabídka ke koupi luxusního bytu 2 plus KK. Nevěříte? Přesvědčte se sami. Tak co myslíte? Může to být luxusní rodinné zázemí anebo vynikající investiční příležitost s okamžitým pronájmem? Tak na nic nečekejte a zavolejte. Váš rodinný realitní makléř Pavel Seidl, Remax Deluxe, Brno.